Ahoj všichni, já jsem Raminir a vítám vás u 21. epizody naší City mapy Uncharted Territory 3 a po minulém totálním neúspěchu a mém ragequitu jsem si tady na pomoc pozval Tarkaina. Ahoj. A doufujeme, že dneska se to povede a že tam všichni neumřeme, takže pustíme se do toho, my jsme se za kamerou teda tady vybavili. Já jsem tady musel trošku stáhnout, ježiši Kriste, sypni. Tak dobrý. Já jsem musel trošku stáhnout render distance. Raminire, proč mám pocit, že tady padají nějaký lahvičky poušnů z nebe? Protože tady padají a padají tady kovodliny a jestli na tebe spadne, tak je to instakill. Takže si dávej na to bacha a pojď za mnou. Kde seš? Ještě na začátku, já jsem se neodhodlal jít přes ty kovadliny a přes to všechno. Aha, tak pojď. A hlavně bacha. Bacha na hlavu. Tak, já se dopápnu. Jinak... běžíme. Tady na druhou stranu tam je vchod a bacha, budou tam hnedka blazové. Takže jich pár pozabijeme, protože potřebujeme na slime boli hodit ten blaze powder, ať máme fire resist poušny. Kovadliny tady padají tam budou hodit. Random, nebo? Au! U mě teďka padla lahvička. No, to nevím, je to možný. Tady teďka budou ti blazové. Tady. Tady takhle se spawnujou. Takže chvilku nejsou. Počkáme. No uvidíš. Oni se ukážou, neřádí. Tak pojďte zombici, já tam vidím nějaký spavner, tak mě když tak kraj, já ho půjdu zlikvidovat. Říkám, kraj mě. Ty kraju. Tak, okej, ústup. Kde je? Jo, tady, výborně, no. Tak chargeovaní creeperové, bacha, hodně bouchaj. Chtěl jsem o tom. A jo, máme tady ještě blaze. No tak to jsou v nejlepší dané situaci. Já bych to trošku jakože stáhl. No, jakože asi jo. Ale já tady teďka hořím. To není dobrý. Já ti říkal, že tady je to zajímavý, tahle lokace. Asi už chápu, jak se cítíš, když nahráváš Uncharted Territory. Mhm. Víceméně nějak tak. Já tam půjdu zkusit zlikvidovat ty creepery, ty jejich spawnery. Postarám. Dobrý. Ježiši Kriste, tady jsou další dva. Tady jich je. Krej mě, jo? Pokusím se. Dobrý, tam je ještě další jeden nad tím. To by mělo být všechno. Jo, máš nějaký blaze powdery? Já mám tři. Nemám žádný. Dobrý, tak tři by snad budou stačit. Tak jdem dál. Budeme to tady asi osvěcovat. A tady v téhle lokaci hledáme tu vlnu? Ne, tady má se teprve dostaneme do té nové intersekce. Tady totiž už nejsou teleporty. Jaký ulehčení. No, autor to chtěl trošku ulehčit, takže jsem už nedal ty teleporty. Co to bylo? To si nevšimej. Okej, tady jinak spousta uhlí, jak jsem ti říkal, a pak je tam ještě ten iron a je tam zlato. Děkuju, pěkně si mi to ulehčil. Až na tady toho kostlivca. Máme za sebou takovou menší armádu. To bylo toho, čeho jsi neměl všímat. Fajn, dobrý, tak jdem dál. Hlavně nenaštvat toho Endermana, přesuneme se tam, nastavíme si tam ten spawn. Doufujeme, že už bude noc, že si to tam nějak budeme moc nastavit, protože asi třikrát, co jsem si tam zkoušel nastavit spawn, tak pokaždý nešel. A... víš co, vezmeme to tady má. A tam je jedna taková věc od autora, tam jsem se zatím ještě nedíval. A hodil tam nějaký spawner ze slovy, že potom za to budeme rádi, nebo něco takového. Takže tam bych se celkem rád podíval. Třeba budou padat zlatý ončetony a... já se ještě podívám na jednu věc, doufám. Jo, nahrává mi to tak, jak má, super. Já jsem se lekl, že mi zase vypadl mikrofon. Tak, super. No, jinak máme 20. nebo já mám aspoň 25. level, takže já si tam potom oenchantuju něco málo. Tam je totiž enchanter se všema knížkama a tady je to zlato, jak jsem ti říkal. Jo, a já tady vidím spawner. Jo. Když tak tady jsou spawnery na ty, na magma cuby. Tak když tak nenič. Jo, a jasný na blaze. Mhm, výborně. Super. To není magma cube. Tidle, to zrovna na... to nejsou magma cubové. A vypadají nebezpečně. Já bych se k ním radši nepřibližoval. Ale v pohodě, když ho odhodíš tím
odhozením, jak máš ten enchant, tak ta jo, lahvička dopadne úplně jinam. To je dobrý, no. A jdem se teda podívat semka, to jsem zvědavej. Tam? Semka. Tady nevím, co teda přesně je, ale... Píši, že mu poděkujem později. Jožiši, no. Asi jsem se ztratil. Ne, tak tomu nepoděkuju, vážně ne. Zdrhej. Tam jsou spavnery na ty s těma hlavičkama. Pojď radši pryč. Tak. OK, tak jsme to úspěšně prošli. To tady zabarikáduju a... Zkusíme, tady si když tak vem jednu postel, si vezmu tu druhou. Já mám tak, postel. Já si nahodím semka. A spát samozřejmě nemůžeme. Takže to je super. No, a teďka je otázka, na co si hodit enchant. Luk nebo meč? To oboje. No, tolik levelu zase nemám, takže já zkusím ten luk. A nebo si dám nějakých 15 levelů do luku a zbytek do meče. Aha, to by šlo. A zbytek teda pojď do meče. No to je 7 levelů, to teda není moc. 5, sharpness 1, no. Lepší jak drátem do oka. Tak já myslím, že se teda můžeme vypravit dál, protože jestli si tady nastavíme spawn, tak je zbytečně tu čekat. Nebo chceš počkat? Nemá smysl. Běžme. Dobře, tak jdeme dál. Jdeme dál a pokračujeme teda... Chceš jít do té lokace, kde já jsem minule umřel? Tam, kde potřebuješ vlnu. Tak jsem třeba. Proč ne? Tady a otázka umřel? Je... Jo. Otázka, jestli to tady budeme vyklízet, nebo jestli to proběhneme. Já jsem to minule proběhnul. Asi to nebyl nejlepší nápad. Nápad je to celkem dobrý. Pacha. Jo, vidím. Tak zabij ho. Já zabiju tady to odlet z toho. A myslím, že to proběhnem. Zvládneš to proběhnout? Já určitě. Tak dobře, tak já běžím. Tak. Já jsem to tady minule takhle proběhl, jak říkám, a jako celkem v pohodě. Tam jsem vyčistil potom jenom ten konec. Takže to by mělo být v pohodě. Co ty, jak se ti daří? Jsem kousek za tebou. Dobrý. Bacha, creeper. Děkuju. Za upozornění. Aha. Tak a tady to je, tady je ona lokace, která je vážně nebezpečná. My jsme se s Tarkanem tady bavili, jak bychom to mohli zlikvidovat. A nakonec jsme se domluvili, že by nebylo špatný. OK, zabít tady toho zombíka. To každopádně a postavit tam nad něma nějaký mostek a jednoduše to skáce, to bude asi nejjednodušší varianta. Takže asi by nebylo špatný, když bychom, počkej, tady to zastavíme. Pojď to tady zastavit, tady tenhle vchod. OK, možná jsme měli ty fire resistance poušny sehnat. Neměli jsme blaze rody ještě. No, ale dobrý, ten je mrtvej. Ty jsi říkal, že jsme si měli sehnat, no to je jedno. Potřebujeme je. Já jsem tady udělal provizorní ohrádku, tady na tyhle. Já to zastavím tady takhle. Tady jeden neřád běží. Tak doufám, že tady nejsou gástové. Bacha, oni na tebe došáhnou i přes 2 bloky, takže radši 3 bloky. OK. To není dobrý. Takže já to tady zastavím tady takhle. Tady jenom malý zombík, tak to tady můžeme nechat. Jo? Já zabiju tady toho malého pigmena. Ten zvuk nezněl moc dobře. Tak půjdem třeba tudma tady kudy jdu. Tady ještě druhou stranu musíme zničit. Tak já jdu druhou stranou, jo? Dobře. Tak se rozdělíme. Nezapomeň osvětlovat. Jo. A tady jsem ještě zastavil cestu zpátky, protože tam ušli nějací zombíci. Ano. Dobrý nápad. Tak. Výborně. Máš nějaký bloky? Já doufám, že... Jo, já dobrý. Já mám ještě nějaký. Mám spoustu dřeva. Ty TNTčka si vzal nebo ne? Jo, máme 3. Super. Jinak bacha, vevnitř jsou tam další spavnery. A kdyby si tam narazil na moje věci, tak když tak vem. Jsou tam nějaký diamantový kusy armoru, takže... Jestli tady není obsidian, tak bych se prokopal. A jestli můžeš, tak pojď za mnou, našel jsem nějaký vchod, nějaký vlez do té pevnosti. Já tady mám taky z téhle strany, ale půjdu za tebou hnedka, počkej.
Jenom tady vytěžím ten spavner. Super, spavner dole. Tak já už jdu za tebou. Hlavně neskač dolů, mám pocit, že tady je jeden ten malej. Okej. Jo, ty tady máš další vchod, jo? Počkej, zůstaň tam jak seš. Dobrý, abych ho sestřelil. Super. Já netuším, jak to v něm vypadá, takže... Je čistý. Okej. Tak jdeme. Dobrý. Nadhera. Tam je další. Když tak to zastav. Ať nám něco nevpadne dozad. Dobře. Já bych postupoval takhle opatrně jako... Já bych sejmul tady toho neřáda. Super, já to tady vždycky nadhera. Osvětlím. Tak, jak to tady vypadá? Tak, já proběhnu a ty to za mnou zavřeš. Nemyslíš, že je to dobrý nápad? Myslím, že je. Okej, tak počkej, tak já jdu za tebou. Tak jo. Teď jsou pořád ti malí. Tak oho. Nemyslím, že by byl dobrý nápad mezi ně skočit. Po tom, co jsi mě ukazoval záběr z minulé epizody. No, to by rozhodně asi nebyl dobrý nápad. Když tak vem si jo, tu druhou stranu, správně. Ale znijou tady takový nasraný zvuky, takže myslím, že nejsou zrovna z toho nějak nadšení. Já bych taky nebyl. Tak. A potion tady ten na ně taky nefunguje. No, jak jinak. Myslím, že pod sebou máš takovou menší armádku. Jo, taky mám ten pocit. Když tak, jestli bys náhodou chtěl pomoct. Tak mají smůlu. Ale ty zvuky jsou vážně otřesní. Počkej, tady je truhla. Prostřední tady v téhle stěně. Jo, mám pocit, že v ní nic nebylo. Nic zajímavého. Ale je tam sekira. Podívej se jo. Sám, nějaký energy drinky, asi dva vezmu, dva jsem ti nechal. Jo, tak mě když tak do ní potom pust. Dej se. Oho, dobrý, jo. No, tak já si tady dám místo toho, asi to jabko. Dobrý. Stojíme se a já bych viděl, že bychom pokračovali dál. Tady jsou dvě cesty, tak... Počkej, já si trošku slumím ještě ty zvuky, mně se zdá, že to strašně řve. Dobrý, lepší. Jestli chceš, tak ty si vem tu cestu tady a já si vezmu tady tuhle, když tak se potkáme. Jo, jasně. Pokud ne, tak. Máme větší šanci, že najdeme vlnu. Mini zombie, který má jde. Dobrý. Já ho zlikviduju. Pojď sem neřádem, mrňavá. A takhle je to lepší, když si takhle každý z nás vezme jednu stranu, to rychle vyčistíme, aspoň to rychle znajdeme. Jasně. Našel jsem tady nějaký spavner a nevím, co to je. Netuším vůbec. No, minule tady bývali neviditelní creeperové v jedné lokaci, kteří na sobě měli TNTčko a... Nebo TNTčko, myslím, že nějaký poušny. A vybouchli a zhodili na tebe ty poušny a ubírali úplně šíleně moc. Tohle vypadá na ty malý. Jsou to ti malý. No, dobrý. Nevím, jestli je to zrovna v pohodě, takže... Wow. Tady jich teda je. Teď jsem objevil tu lokaci, kde jsem přišel o svoje věci. Tak třeba je najdeš. Wow, mám diamantový. A mám pro tebe už na sekeru. Akorát se mi nelíbí, že tady bylo zrovna to mlíko. Takže, a je tady spousta knížek, takže to se bude určitě hodit. Enchantovaných. Tak. A já mám pocit, že tudy nechci jít. Našel jsem cestu ven. Jakože ven z pevnosti. A nad tou pevností je ještě jakože ohrádka, tam je taková terasa. A tam běhají kostlivci a různé jiné potvory. Jo, jo. Takže já se tady blížím k tomu spavneru poslednímu. Já jdu za tebou. Oho, opatrně. Je jich tady celkem dost. Jsem si všiml. Ty vole. No a jsem mrtvej. Tak s tím jsem ti nemohl absolutně pomoct. No, no tak to teda bylo dobrý. Já nevím, jak tě to zhodil přes ty tři bloky, to by mě vážně zajímalo. Já mám pocit, že oni nějak tě praštili i přes ty tři bloky. Mně se teďka stalo, že taky do mě praštili. No, akorát já si musím vzít teda věci nový. Takže já si vezmu nový věci, přepravím se tam a uvidíme se tam. Tak, my jsme zpátky. Už je tady noc, takže se teďka vyspíme, nastavíme si tady spawn, což bude super, že nebudeme muset vždycky absolvovat tu strašnou cestu. Já jsem po cestě ještě jednou zemřel, takže jsem si to užil ještě jednou. A my se tam teda rychle přepravíme, zkusíme.
A musíme ty věci získat zpátky, protože jako nechce se mi znova tady všechno obchodovat s villagerama, abych z toho dostal třeba tu sekeru. Nebo tam zase hodinu farmit, abych získal nějaký železo a vytvořili jsme zbroj a podobně. Takže musíme to všechno získat zpátky. Dobrý, tady nikdo není. Já nemůžu rychle běhat, to je strašný. Žádný rychlý, ty vole. No tak to je teda pěkný. To je teda pěkný, co tady za tebou jde. Babe. Jo, já jdu tady po okraji takhle nenápadně, aby si mě nevšimli. Doufám, že jsem co nejvíc nenápadnej. Ale mě tady toho creepera bych nechtěl znova nalákat, protože minule, když se nalákal creepera, tak mi bouchnul přímo do ksichtu. A mám 3 srdíčka zase. Tak já odstraním tady tu hrozbu. Já se budu klidit sem. A tady pod mostem jsou blazové, takže to... Je tady creeper, takže zdrháme ještě dál. Jo. Já to tady rozkopu. Tak, dobrý. Mám zase vrat. Zadělej to když tak. Dobrý, tak já to zadělám. Já nemám bloky, jsem si je nevzal. Super, a tady má je... No, dobře, půjdeme tady má. Tady touhle tvojí stranou. A musíme to tam rychle proběhnout. Než se tam zase naspawnuje dalších spousta monster. Já se musím ještě dojíst. Přesně. Ježiši Kriste, víš, jak jsem se lekl. Já taky. No mi nedějte, proto nehraju hororové hry. Pojď. Tak. Ty by zase mohli být, že? Tady nejsou. Já se vyšplhám takhle nahoru. Ale moc mi nelíbí ten zvuk, co tady slyším. Toho si nevšimej. Vypadni zombiku. Nikdo tě tu nechce. Tak, já si odkopu ještě tady tohle nad sebou. Tak a snad se tam konečně dostanu. Mám pocit, že tvoje věci tam už nejsou. Něco jsem sebral, ale netuším co. To sebral jsem toho celkem dost. Ale nemám u sebe žádný diamantový věci, nic co směl ty. To není dobrý. Myslím, že tvoje věci už to nepřežili. Já jsem to totiž mi ani umřel, neříkej ze srandy. Já jsem totiž umřel jakože trošku bokem víc. Jo. Takže moje věci... Kostliče, neblbni. A zničil si ten spavner aspoň? Ne, já jsem to jenom proběhl a pak jsem běžel na tu terasu ven. Jo. Jsem odvážný člověk. No to jo. On tady po mě někdo střílel nebo co? Ale každopádně ti tam teďka půjdu pomoct a pokusím se té věci dát. Pokusíme se o to. No výborně, tady další kostlivec. A já jsem bez zbroje, takže to bude velice příjemný tohleto. Velice příjemný zážitek. Umři. Tak, super. Aspoň, že jsem teda vzal to jídlo, no. To jsou nějaký bestie. Jo? Jo. Tak pojď za mnou. Já půjdu za tebou, to bude lepší. Já tady hlavně potřebuju... Potřebuji se dostat k tomu spavneru, tady jeden schovaný ještě. Tak počkej, stůj tam, kde stojíš, nebudeme nic riskovat. Au! What? Já hořím. Tak pojď hořet ke mně. What? Tak teďka mi někdo vysvětlete, co se to sakra stalo. Jako tohle už přestává být vyloženě vtipný. Jako, co tohle to bylo? Mě zabilo nemám nic? Nemám nejmenší tušení. Jako, vážně? Já si myslím, že tady prostě, já nevím, padají poušny, aby tě zapálili nějaký? Ne, mě zabil ten malej hajzlík. Tam ale přímo oni i napsalo. Nezapalujou. No, nezapalujou. Počkej, co to bylo? Jo. Mhm. Mag Piglet. Jaký zasraný magič. Super. Tak asi budeš muset doběhnout celou cestu zase znova. No. Víš co, super. Nemám ne. Stringy. Ale máš tam spawn, ne? Nastavený. Spawn tam mám, ale nemám stringy, takže si neudělám další luk. Což je blbý. Takže si udělám znova meč.
Udělám si novej krumpáč. I malí pigmeni, oni na sobě mají nejenom speed, ale mám pocit, že na sobě mají i jump boost. To je možný docela. Já si tady ještě vezmu. A možná nejenom ti pigmeni, ale i ten creeper třeba. To nevím. Tak, já jsem si tady něco málo pobral, vezmu si teda aspoň stack sheepu, i když... vezmu si toho dřeva víc. No už tady mám pár mrkví. Vezmu si ten speed potion, ten se bude hodit, když to budu chtít proběhnout. A mrknu se ještě tady, užitečnýho, bloky. Bloky vezmu 100%. Tak, uhlí. Tady je co, tady jsou nějaké užitečné věci. Tady nic, i když ten lacerátor by nemusel být špatný. Ok, si ho vezmu. Asi toho budu litovat, ale vezmu si ho, dobře. A jdu tam. Běžím teda za tebou. Ale potřebuji se na nějaký stringy, takže po cestě asi budu muset zabít nějakého pavouka. Myslím, že to nebude problém. To by nemusel být nějaký problém, když tam zase nějaký hodí nějaký jump boost. Nebo nějaký ten drop si tam hodí pěkně a... Čekat, zase další creeperové, ne. Tady je creeperů a creeperů. Se mi tady vůbec nelíbí. Ještě jsem si tam vzal jeden sebou takovej speed potion pěkný, takže... Si to tady můžu proběhnout v klidku. Kde jsou ty monstra? Ha? Začínám dělat aj ještě jednu pojistku na mostech. Stavím tam ohrádku kolem mostů. No, protože to je většinou celkem tě zabije věc. To, že spadneš dolů. Mezi ně. No, to jo. Než samotný hoření. Tak, to jsem zvědavej tady na tuhle tu citadelu. To asi bude ještě hodně srandy tady. To se vsaď. Jo. Když už jsme u té strandy, tak tady na mostě, než se dostanu k tobě, tak mám menší společnost. Jdu tam, hned tam jsem. Jdem si vezmu svou sekiru, protože jsem se tady chytře zastavil. Tak, já tady hodím nějaký drop tady na ty kostlivce a pozabijím je, dobrý. Já jsem si vzal struhu, tam jeden... Pojď tady, Tudma, Raminiere, zpátky. Jo? Jo, je to tam vyčištěný? Je to kratší, mám tady mostek. Okej. Okay. Bude. Já jsem si tady udělal takovou, jako kdyby... ...tou základnu. Tak já tu jdu teda proběhnout tady má. Hlavně neskač dolů. Skočíš dolů, zemřeš. A už jsi je tam zabil? No, jsem blízko. Čekaj, si vezmu ty svoje věci. Jo, pojď. No, ne, že bys jich měl zrovna hodně. Akorát bych rád to jídlo, co je dole. Na jídlo se vykašli, na? Já mám jídla dost, jakože. Máš tady 30 mrkví. Tady je spav. Počkej. Tak už vím, co zapaluje. Přežiješ to? To máš tu vodu, když, tak se když tak běžu hasit. Vody. Já se tady jenom trošku doregeneruju. Jenom nebudeme riskovat. Já tady zničím tady tenhle spawner konečně, protože už mě pěkně štve. To budeš vážně hodnej. Akorát musím ještě o jeden blok níž. Tak to budeš hodně v nebezpečí. Asi tady hodím ohrádku. Tak, paráda, konečně. Díky bohu, neštěstí je zažehnáno. Tak akorát teďka ještě ty malý hajzlíky vystřílet. Jo, já mám luk vlastně ten svůj, super. Tak to jsem šťastný teďka. Teďka se to vrátí všechno do starých kolejí a všechny tady pozabijím. Tak, já jsem mluvil za krátký střih, můžeme se zpátky vrátit k tomu. Tak, a máš jich teda pod sebou pěknou armádu. To oni já mají... mám pocit, že oni mají na sobě Thorns. Teď jsem to chtěl říct, no, mají. Takže počkej, když dovolíš... Nemáš náhodou... Já si sestavím páčku. Dobrý sestav. Já se tady půjdu radši zabarikádovat, protože... To bude velice nebezpečný, tak odpal to. Já je musím na sebe nejdřív nalákat trochu. Teď by si to mohl zapálit sám. Ale víš já nechci co? Zapalovat TNTčka radši. Ty jdou po mně, ne? Nejdou. Mám takový pocit, že se bojím. A já tady vystřílím, ať od nich máme pokoj.
A ještě jsou nějací pode mnou, ne? Tak počkej, ustup trochu. No počkej, já půjdu radši úplně na druhou stranu. Dobrý? Asi to někoho zabilo. Pravděpodobně. To tady ale vypadá, nedost. Že jich dost. Je jich tam pořád hodně. A to Torrens není zrovna příjemný. To není zrovna efekt, který chceš mít na sobě. No počkej, já půjdu sem. A začni je střílet, když tak. Tak musíme tady vystřílet. Já budu střílet tady tyhle cty, ty budeš střílet ty, co jdou na mě. Tak jo, ty střílej ty pode mnou, pokud tady jsou. Nejsou, jsou jenom ti pode mnou tady. Já se nechci moc naklánět, protože oni sráží do dolu. Ale já mám pocit, že tady slyším víc pigmenů. Ne, to jsou jenom tady tihle a ti nad náma asi. Tak pojď ven, půjdem ven. Tady to vypadá, že už další nejsou. Musíme vyčistit vršek téhle stavby. Protože nerad bych kopnul omylem do stropu a popadalo na mě tuny pigmenů. Jo, to by nebylo zrovna příjemný. Ale nevím, jestli se mi chce zrovna tu doma přímo nahoru, nejdřív to musíme jakože obhlídnout. No, já bych udělal něco tady takovýho. Tak. A jo, tam to vypadá úplně stejně. Wow, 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 wow. Tak teď radši jsem málem zahušil dolů. Ta armáda těch skeletonů taky není zrovna nějak příjemná. Takže já tady začnu radši stavět nějakou takovou hrádku, abych nepadal dolů. Tak. Jau. Který zas? To je jich spousta. Jo, tady. Já si naladím luk a střílím. Tak, super. Tady zabiju ještě toho zombika, jestli se teda trefím někdy. Třeba do zítra. Super. Tak můžeme pokračovat dál, pokud já samozřejmě nespadnu chytře. Wow. Moje parkourové schopnosti jsou teda pěkně na nule. Tak. Jo, tady jsou další pigmeni. Tak ty to vystřílej a já tam naběhnu a zničím to. Nemáš co vystřílet, ale kdybys něco měl, tak radši někrý. Tam jsou další, no. Jo, to jsou jenom kostlivci. Ale stejně bych je radši vyčistil. Jasně, kostlivci určitě. A bacha na ty blaze po stranách téhle skály, nebo jo. Jeskyně, nebo... Kamineře, posem, okamžitě, tady počkej, vzadu počkej, jsou počkej. Diamanty. Počkej, jdu. Tady jsou diamanty. Hlavně bacha, aby to nebyla pást. Ne, to jsou nevytěžený diamanty. Jo. Ale jsou tam mezi nimi spavnery a asi nebudou zrovna příjemný. Kde? Já jsem si slepý. Jo, tady jsou. My potřebujeme na diamantový blok. Ale mám pocit, že tady bude něco, jak to pokračuje. Tu bude něco, co nechceme vidět. Aha, to určitě bude. Jo, tam jsou zase malý pigmeni, jasně. Okay, tak já se stoupnu ještě o blok výš. Tak tohle co vysvětluje. Tak, já to tady radši budu osvěcovat. Tak. Dobrý nápad. Když tak je zkus zastřelit. To myslím, že nebude ani vražda. Hlavně za tebou budu stavit ještě tady takovou hradu. Jo, teď jsem ji chtěl taky postavit. Počkej, já se podívám tady, jestli z tady tohohle úhlu postřílím. Kdyby si pak mohl s dovolením je tady tak trošičku zlikvidovat. Ovšem... Jdu na to. Možná ne tak hned, ale jsou za pode mnou? Jsou? Jo, dva. Tak ještě tak zabij. Já mám tři srdíčka. Proč slyším Gásta? Protože je nad náma. To, kde se... Tady je spavner. Kde? Jo. Nad náma je Gast spavner. A já jsem ho asi omylem aktivoval. Jsme trošku tak. Na jinou stranu. Jo, radši pojď na jinou stranu. Ale na téhle straně je moc pigmenů.
Tak počkej, ty je na sebe nalákej a já jdu zničit ten spavner. Já tam půjdu. Tady na tohleto, na ten spavner od toho Ghasta. A do háje. To nebude tak jednoduchý. Protože tam jsou další pigmeni. Kde je ten Ghast? Tady je. Já ho sejmu neřáda. Dobrý. V pohodě. O ty pigmeny je tady už postaráno, ti už tady nejsou. Jo. Ale já bych si myslel, že nemá smysl je tady ani jako vystřelovat, ale... To je nahoře úplně na vršku té stavby. Já mám pocit, že tam je něco, co chceme vidět. No takhle musíme jít tady nahoru. A tam je to nepříjemný, protože jsou tam ti gaspavneři a jsou tam velcí pigmeni. Tak počkej, já se podívám, tady jsou i malí, takže si můžeš vybrat. No počkej, co udělat tohle a prostě je skopnout dolů. A padají z nich lahvičky. Tak to je dobře. Lahvičky potřebujem. Jsou tady i gásti. Tady tohle můžu skopnout, ne? Jo. Ne. No, jo, můžeš. To by možná chtělo zlikvidovat. Tak pojď neřáde. Parchant malej. Ne, já myslím, že to zase zastavím. A... Kudmo půjdeme nahoru, dostaneš se k tomu spavneru nebo ne? Já bych to mohl dělat nejdřív takhle možná. Tady tuhle potvoru. A tam tu potvoru. Dobrý, krej mě, jo? Jdeš na to, jo? Mhm. Tak jo. Já se pokusím aj zároveň čistit ten most. Super, je dole. Nádhera. Je to zlikvidovaný. Tak, já se tady porozhlídnu, jak to tady vypadá. Tady je hafočestek nahoře. Jsou tam nějaký TNTčka a diamanty, takže to bude asi past. A je tu hodně spavnerů a všude možně jsou diamanty. Takže to možná je ta lokace, kterou potřebujeme, protože musíme nazbírat 9 diamantů. Aby jsme mohli dělat orečko. Já už jsem se dal na takovou opatrnou cestu. Na druhou stranu. Já tady slyším nějakého Ghasta. Nebo se mi to jenom zdá. Bacha na toho creepera. Tak, jen ani nevěděl. OK, a tady dole je malý pigman. Toho si nevšimej. Aspoň, že oni nemají na sobě ten Thorns. Tady tihle ti myslím nemají brnění. Nemají, no. Tam ti měli, mám pocit. Právě na tom bylo to Thorns. Ono to není jakože na nich přímo. Já vím. No a můžeš to zahradit nějakým způsobem, aby nešli k tobě? Já tady zkusím vystřílet. To tady furt přibývají. Zabiješ jednoho a 10 přijde. To není moc příjemný tohle. Jako nechtěl bych tam zemřít, ale možná bych to mohl zahradit. A mám pocit, že jeden pigmen je za ohradou. Taky že byl. Potvora se tam probugoval. Tak. Už jsem jim to tam zahradil. Já taky, podívej. Máme bezpečný most. Ne až tolik, asi. Oni už se sem nedostanou, oni už jsou v pohodě. Teďka si aspoň nemusím plýtvat čipy, může tady zabíjet. No jak se tak rozhlížím, tak tahle lokace nevypadá vůbec hezky. A nahoře je diamond block. Tak to bude jasná past, ne? No, ale já ho chci. Můžeš v něj krejt, abych zničil ten spavner. Já myslím, že to není nejlepší nápad. Myslíš? Myslím, že ne. Bacha, zombík za tebou. Dobrý. Výborně. Já jsem viděl, že ti malí jsou za ohradou, tak jsem cítil takovou příležitost. Mhm. Postavím si tady Sauronovu věž malou. Já tady zkusím vystřílet. I když to bude na 3 dny. To
nemá moc smysl, tam je TNTčko hned vedle nich. Tak, šup. Ale nevyzbírali jsme ještě tam ty dole, tam ty diamond bloky, když se podíváš na svou levici. A já jsem bez šipu. To není dobrý. Mám ještě trochu. Jak jsi na tom? No, viděl bych to tak, že počkám, až se spavnou, pak je vystřílím a pak tam naběhnu a zničím je. Jako myslíš takhle? Přesně tak, já jsem to tam zničil. Výborně. Ou, zrej. TNTčka mi napást. A tady je ten malej. Já jsem ty TNTčka chtěl sebrat do zásoby a ona to byla past. A já jsem mrtvej. Děkuju ti. Úžasně. Takže já myslím, že pro dnešek máme dost. Těm děkuji za zhlédnutí. Budu rád za každý like, koment, popřípadě odběr.